se. One shot. Nedali tomu kukovi na hlubu. Teď mu udělali. Tak to chci ukázat. No. Jak bych mi to chtěla asi ukázat. Takhle. Pojď, pojď, pojď. Ty vole, žije. Ona hoře. His mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out.